Určitě to nebylo lehký utkání, oni hrajou hodně dobrou obranu u nich v pásmu, takže jsme rádi, že jsme vyhráli samozřejmě. Šel jsem tam pinčovat do rohu a pak se to vlastně přelilo na druhou stranu a tam to dostal, myslím, Neťa a před bránou nikdo nebyl, tak jsem tam vjel a dal mi to hezky před bránu a možná jsem si to mohl dát ještě do backendu a zavěsit. My jsme to věděli, samozřejmě oni dostávají, oni mají snad nejméně gólů obdržených, takže jsme to věděli a oni hrajou osobní obranu u nich v pásmu, takže to bylo, nebylo to jednoduché, ale samozřejmě jsme rádi, že jsme získali dva body. Věděli jsme, že určitě to nebude pokračovat tak jako ty minulý zápasy tady, když jsme vždycky rozhodli skoro první třetinu a prostě nám to tam ze všeho napadalo. Říkám, tohleto budou ty zápasy takový ty playoffový, i v Boleslavi už jsme teďko hráli podobný zápas, že to prostě bude na málo gólů. Výborně jim chytal brankář, my jsme to neproměli ty naše šance, tak jsme bojovali až do konce. Radši budeme dobývat, než aby nás točili u nás oni v pásmu, takže říkám, my jsme hráli, chtěli jsme hrát agresivně, oni prostě dobře bránili, dobře chytal golman, hrajou ten sestoupený box, ale je to těžký se tam prosadit. Ten první nájezd jsem věděl, že budu střílel na pačku, ten druhý mě asi dobře přečet golman a ten třetí jsem měl dvě varianty, že budu střílet mezi nohy a nebo to přitáhnu do blafáku a nakonec jsem vystřelil, padlo to tam. Je to výborná akce, přijdou lidi, je to vzdání toho holdu prostě lidem, který opravdu si to zaslouží a je to hrozně dobrá akce, musím to hrozně pochválit.